Tak jsme tu zpět. Jasně, jsem jí hned také do začátku. Jsme tu opět u Fallout Online, hodně velká doba uplynula od té doby, co jsme naposledy hráli. Ten už si to tam bere. Přišli jsme na to, jak to, že má Fort Mahagon. Opět vytvořili jsme nové postavy a jeli jsme znova, všechno jsme udělali, co jsme se dostali předtím. Takže jsme se dostali tam, kde jsme byli předtím, vím co dělat. Byl vibe, zajímavý je to, že teďkom jsou zdvojnásobený počty zkušenostních. Hele, dřevo. A další dřevo. Zdvojnásobený počty zkušenostních bodů, které si získávají jak z questů, tak normálně. To jsou naše postavy momentálně, já bych to měl mít zhruba stejný, nevím jak to má Bartucha. No. Repair mám 70, speech mám 50, dal jsem si pozor. Dodělal jsem ten quest, co byl tady, kde jsem měl 101 dlužníka, mám ty prachy, tak ten mám hotovej, ten jsem předtím neměl, ten se mi neudělali. Takže to je změna, oproti minule to jsem nenahrál. Tak. Co uděláme teď, pojď za mnou. Jo. Nakoupíme si flašku s vodou, abychom je mohli dát vyměnit na jednom místě, to za prvý. A to bude hodně nebezpečný. Potřebujeme... No, nakoupit flašku s vodou, to je asi ta nejnebezpečnější činnost, která v této hře jde udělat. Bacha, jsou tam, jsem teda jsou nic tam lidi, tak zrušujícího neviděl. Nenech se okrát, jsou tam lidi. Ale jsou prosím rusové. Tě. Ne, něco proti Rusům, ale oni většinou se chovají jako pěkní zmeci. Tak, kup 4. Budeme potřebovat 4. Počkej, kde se to tady? Tady, I like to buy something. Tak, chce flaška s vodou. To je pivo. Co to? Bottle of Nuka-Cola. To si taky ne. Ne, vodu. Dá se to nějak prý dialogový možnost, přes dialogové možnosti koupit. Jo, aha. Tak počkej. Jinak on to udělal taky líp tady Bartucha a udělali ten quest s opravou generátoru. A ten technický, že dostal ještě navíc zkušenosti od Bendera. Robot Bender, co jede na chlas, skvělý odkaz. Nevím, jak se kupuje ta voda. To hajzlu s tebou. Moc složitá hra. Fajn, můžu. Se podíval, se na to přijdu, sakra. You have no idea what instant spaghetti means. Co se znamená instantní špagety? To fakt nevím. Chci se zeptat sám, když se tam někde najdu. Je, hele, zeptal jsem se ho, to taky můžeš udělat, jak se dělá chlast. Jo, vlastně to jsme dělali jednou už. To už jsme jednou dělali a myslím, není to nikde v návodu, takže... Takže inventář, nedostali jsme. Je. Já to tady mám, bottle of water. 100. Kde? V možnostech. Tam to máš, že bych chtěl bych si koupit. Jsou tam dvě možnosti, chtěl bych si koupit. Jedno zapne barter a jedno ne. Takže jedno. Počkej, got any yet? Nebo... I would like to drink. Jo, mám to. A beer, a fruit, a booze. Počkej, to asi ne. I would like to drink booze, já tady mám booze, beer, fruit, bottle of water. Aha, jo, jasně, zase, jako, to je dobrý, ta voda je dražší než pivo. Jo, čím to bude? Jsme v pustině, tak tady se asi voda získává hůř. Tak z čeho získávají pivo teda? Pálí chmel asi. No a to taky musíme nějakou vodu, ne? No, on sobě obsahuje vodu. Když to vypálíš a
tu páru z toho necháš skapalnit, třeba sklem, tak máš chlast. Hmm. Není to voda, že jo, je to chlast, takže proto bych řekl, tak nějak by to mohl čistě teoreticky sci-fi bejt. Tak já si koupím dvě. Mám dvě flašky s vodou. Taky. A asi to udělám já. Musíme zajít tam, kde je absolutně nejvíc těch nepřátel a nechat si to vyměnit, což bude problém. Uděláme to tak, že já ti předám všechny svoje věci a prachy a ty mi dáš ty dvě a já to zkusím tam proběhnout. Tak jo. Protože když, jo, když to budeš dělat ty, tak to nebude na kameře, já budu jenom stát a čumět. Jasně, jo, no. A ty jsi ten statečnější. Hm. Takže, co tu máme? Mám dvě. Udržíš to všecko vůbec? To nevím. Takže zůstan u mě, kdyby byl nějaký blíž hráč, tak mi to řekni, až přestanu dát věci. Dám tam svoje kopí. Jinak já mám kopí s tím, že mám hodně do boje na blízko a on má nůž, se kterým může měnit, že můžeš dělat různé věci. Tak jo, pokládám kopí teď. Zvedáš to hned? Já to nic nevidím. Cožišmarja, to jsi nemohl říct hned? Je tě na zemi, já ho vidím. Ty. Ty vole, dělej, než ho někdo sebere. Tyk. A mám pokopí, skvělý, úžasný. Počkej, já ho zbiju. Máš něco? Zabij ho. Počkej, já mám jenom sharpened pole. Ne, já mám nůž vlastně. Počkej, kolikrát je mám, ty vole, to jste ten. No tak mám pokopí, skvělej začátek, zase jsem nasraný, co to je. Dobrý, no hele, já ho seknu. Au. A, aha, dobrý. Já jsem věděl, že můžu otočit na ostatní hráče. To je skvělý, take off. Tak je ober. Tu vodu, kurva. Dobrý, no. Prachy, dělej, ber komple. Sekeru. Může obíraj ten druhej. Teď jen, že začal nahrávat, dokud si nezačal nahrávat, všechno šlo tak krásně. Ježíš, to je mi jedno, že to nemůžu vzít, mě to nezajímá, jak mě budu stát na místě, ty. Ale na zemi je to kopí. Ne, to je tvoje kopí, ne, to je... Já to nevím, jak se to přibližuje, když to šlo. Zetkem. No, a jo, myslím, že tu je kopí. Ne? Je tu kopí. No, a to ne, nebude kopí. Ne, to je jenom sharpened pole, už zmizela tvoje mrtvola. Tak jo, sama. Takže začal nahrávat, neměl jsi to dělat. Tak jako já dám kopí na zem, říkám, dávám kopí na zem, teď dlouhý... Já jsem ho neviděl, já jsem klikal všude kolem tebe. Říkám, dávám kopí na zem, teď dlouhá chvíle ticho, pak se tam, máš to kopí? Ty ne, žádný kopí nevidím, tak si kam to hajzl. Samozřejmě už to sebral, protože ostatní to viděli. Dlužíš mi nůž. Jak to? No, protože jsem kvůli tobě přišel o kopí. No, já jsem to kopí viděl. Já ne. No tak seš slepej, já ti za to nemůžu, tyhle. No tak já nevím, já jsem klikal všude kolem tebe, když to je třeba ale jedno. Ale tvůj nůž nemám, to je skvělý. Nějaká blbá hra, kidemetní kopy. Ježišmarja, říkám, dávám to na zem tak, až mu řekni, já to nevidím. Já jsem to dal na zem a čekal jsem, že to už bereš. Já jsem to myslel, že to vidím, že tak tady je totiž 10 000 pičovin na té zemi. Nic pořádně není vidět tady v té hře. Zasraní zloděj, tě. Jo, no, asi se nechal znovu zabít. Měl jsi něco u sebe aspoň? Měl jsi zkusit okrást. Nabíhej na něj a okrádej ho, dokáž to nebudeš moc okrást. To je taky možnost. Máš skill dex a máš tam zlodějinu, steel. To vyšlo. Použij to na něj a okradni ho. To vyšlo, jenom musím ožít. Je na tom samém místě, kde byl. Já budu u něj. Prostě a pokud se ukrást, to kopí. Plus nůž, plus všechno ostatní, co má. Ale pokud něco ukradneš, tak pokud se ti ho povede ukrást, tak běž za mnou a rychle mi to dej. Protože mě nemůže zabít, jo? No vlastně možná ani tebe. Nebo jo? Ne, nemůže. No já vím, ale když mu to ukradneš, vlastně když si toho všimnou, tak ti zastřelí, to by asi. Ale mě nevadí, to už se stalo tolikrát. Tak už jsi objevil, nebo? Já už běžím. Je tam, kde byla tvoje mrtvola.
Čekám u něj, když hned mi to dá, když tak, jo? Mhm. Není tady nějaký trade nebo něco takového? Dá to přímo druhýmu hráči. Bez tak, jo. To jsme taky mohli použít. Ty tady ten? Jo, tady tenhle ten. Použij na něj kradení, víš jak se použije. No, počkej. Co to je? Který to je? Steel. Já vím, která ikonka to je. Skill Dex, vpravo dole. Je na to velký červený čudl vpravo dole. Skill Dex a vlevo toho je velký červený čudl. Jo. Tam dáš Steel, klikneš na něj. A musíš to přetáhnout. No, povedlo se? Nebo co? Počkej. No, čekám celou dobu tady. Nic jiného než... Ježmará, proč ten creeper... On odchází, on chodí, chápeš? Ne, ježmará, žádný first aid. Steel. Tak. Musíš rychle, už já se odešel, už je pryč. Mám kopy? Nemám, doprčic. No, 102 sekund to trvá. Co 120 sekund? No, než to budu mít zase použít. Ježiši Kriste. To mě tak sere na tomhle. No vidíš, ty jsi mě začal nahrávat. A co to začal nahrávat, tak se všechno posere. Nahrávat si proplatí. A já musím za 4 minuty jít. Tak to jsme se moc daleko nedostali, neudělali jsme ale vůbec nic. Vůbec nic. No a mě to od něj ukradni. No a musím čekat. Minutu. Lol. Já ti dám lol. Já ti dám takovou pohubě, že jsi to neviděl. A ne, neklikej to hned za ní, počkáš, se někde zastaví, chápeš? Mhm. Teďka by to šlo, ale nemůžu. Proč? Protože čekám, než si to zase budu moc použít. To už by mělo být. Ne, ještě 20 vteřin. Co to říká? Ježišmarja, neumím rusky. Já taky ne. Bla. No, aspoň vím, že to je azbuka. A třeba něco prodávat. Tak. Co? Dělej. Ne, oni si to všimli. Měl jsi něco na sobě? Na a. On to zvedl. Co zvedl? Ty jsi něco na sobě měl? Ne. Nebo ne, já nevím, co jsi tam zebral ze země. To je úžasný. You suck, guys. Aspoň, že umí anglicky. Taky rekord. Už mě to nebaví tady ta hra, tady ten chlapek mě nasral teda pořádně. To mě taky, no ale bohužel také to funguje do té doby, než budeme mít bouchačky. A když tady nebudou ti debilní strážní. To je zajímavé, že oni si vzít můžou, ale to mě fakt snasralo, teď mám moje kopí, no. A tvůj nůž, takže kupuješ dva nože, kolik máš peněz? No, nemám teď nic, všecko máš ty. A já už to hrát nebudu. Jak to? No teď už mě to naštvalo, no, tak mi zde, že už to nikdy hrát nebudu, teď to hrát nebudu. Jako? No i teď už musím jít. To bylo jaksi tvá chyba, jakože nevzal to kopí a 10 minut si prostě byl sticha místo, abys řekl, nevidím kopí. Já jsem klikal všude kolem, čekal jsem, že to zvedne, pak přiběhl nějaký rusák ze strany a zvedu to, až jak o co jde. Chápeš, že nejde. Ve chvíli, prostě ty 10 sekund, prostě nic? Čak, to máš jedno. No to nemám jedno, jako to bylo a je to úplně jedno, nějaká blbá hra jenom. A ještě pořád mám lano, to je zajímavé. Dal jsem to dřevo jemu, já se podívám. Fix boy. No nic, já už jdu, ahoj. Tak jo, čus. Hajzlu. Zase ani skurvený Skype, musí se došel srát. Kde to je? Pipboy, status. Status, slave cam.
Jo, to druhý už taky máme, takže nám i tak zůstalo, ano, takže stačí pořídit dva nože. Prostě také skurvený. Hned na začátku, celou dobu jsme 2 hodiny hráli, všechno šlo úplně v pohodě, všechno se dařilo, teď se začne se. Já bych udělal jednu postavu, to bych na něj chodil. Kdybych udělal jednu postavu, která by všecko měla jenom ve stylu, abych se takovým lidem hrát. No, to je jedno, tak už končíme, příště to doděláme, respektive dokončíme hru questu s Benderem. Naučíme se stahovat gekony z kůže a doděláme vlastně sběratelský questy tady, pokusíme se o to, ty zbylý dva, co nemáme. A Lambdu, nebo jak on se jmenuje, spravíme mu nohu, už definitivně ten třetí quest, což znamená udělat mu sakra je noc, jak se to o to opírá, opěrátko, ne. Taková týč, jak se o něm opírá, když má někdo něco znovu. Každopádně naschledanou.